tomu, aby mohl ovládnout objekt mostu. Jak jsem již zmínil, tento most by ve skutečnosti se nacházel v hloubi obrany a my samozřejmě pro úspěch našeho úkolu potřebujeme, aby byl most ovládnut a aby zůstal zachován. Četa na vozidlech Pandur právě zaujala obrannou linii, kterou bude držet až do příchodu druhého sledu, to jest do vojsk, která budou protiútok rozvíjet dál. Můžeme sledovat sesednutou pěchotu a vidíme, že vozidla své zbraňové systémy namířily do prostoru, odkud očekávají protiútok. Jak jsem již hovořil, velitel si prostřednictvím svého leteckého návodčího opětovně přivolal blízkou leteckou podporu a ta ničí nepřítele v prostoru mostu. Tady musíme říci, že v soudobém boji bez podpory letectva veškerá bojová činnost je velmi stížena a prakticky bez letecké převahy nelze bojovou činnost v soudobých podmínkách účinně vést. Po narušení nepřátelské obrany v prostoru mostu a zničení bojového vozidla pěchoty, které zajišťovalo most, nasazuje velitel prvního rotního úkolového uskupení své lehké jednotky. Vzhledem k tomu, že tento objekt se nachází v hloubce nepřátelského území, po využití blízké podpory dojde k nasazení lehkých jednotek, konkrétně jednotek výsadkových. Velitel prvního rotního úkolového uskupení proto rozhoduje, že právě v tomto okamžiku nasadí z vyčkávacího prostoru svou lehkou výsadkovou četu na vozidle Kajman a zároveň provede vzdušný výsadek vrtulníků. Právě teď kolem nás výsadkáři ze 43. praporu, který je přičleněn k prvnímu rotnímu úkolovému uskupení, projeli a v rychlém tempu postupují ve směru mostu, který musí, dokud je nepřítel ještě oslaben, obsadit a udržet. Zároveň, když zaměříte svoji pozornost a tento výsadek společně s výsadkáři na vozidlech Kajman obsadí prostor mostu.
obranu nepřítele eliminovali.